Bomberman je hra na PC Engine. Uvidíme, jak to bude vypadat tady v té verzi. A vypadá to, že je to opravdu ten Dynablastrový Bomberman. Tak to by mohlo být dobrý. Můžu tedy pro jednoho, pro dva až pro pět, to je ten proti sobě. Potom je tady nějaký propojení. Heslo a load, no, si to budu moci uložit. Tak dáme si to pro jednoho samozřejmě. A jdu na to. Můžu to porovnat s tou píšičkářskou verzí. Tady to zatím vypadá trošku tak jako hrubší grafika. Máme intro. Záporák krade ženskou. Z nějaký laborky. Usadí se do hradu a já se tam musím probombit. A osvobodit. No jo, vypadá to stejně. Aspoň mapa teda. A teď jak bude vypadat hra, to je to nejdůležitější. Celkem pěkný. Plynulý. Myslím, že na tom písíčku trošku cukal pohyb toho panduláka někde nějak, když jsem šel někam. Že to nebylo tak plynulý jako tady třeba. Někdo, že mi zdrhá tato bublina, nebo co to je. Tady ucpu, její smrt. Tak. No a teďka teda, když už vím, jak se to hraje pořádně, jsem to totiž na tom písíčku předtím dohrál. Tak já tady v každém levelu najdu nějaký power-up. A musím všechny zabít, najít power-up, teda nemusím najít power-up, ale je to dobrý. A najít dveře. Exit. A někdy ten power-up mi dává něco speciálního, ale tohle je exit. A to speciální mám až do konce, myslím, že světa. Jako procházení zdma a podobně. Nebo odsouvání bomb. Něco netradičního. Ale pak mi to právě zmizí. Zatímco bomby a ohně, tak ty mám pořád. Až do konce hry. I když umřu. No tady s tím malinkým ohýnkem teda jako se toho moc dělat nedá. No. Asi bych je měl nejdřív zabít, než tady vymlátit všechny kostičky a potom se je snažit zabít. Tak ono mi to ukazuje, když už je všechny zabiju, kde je ten power up, takže tady, abych ho nemusel složitě hledat. Jo, oheň. Tak, tam už jít do exitu. No, protože vymlátit všechny kostičky a potom tam nechat běhat tady ty hňupy, to není úplně nejlepší, pak se blbě chytají. Tak, tam je nějaký divný nepřítel. A vím, že na písíčku bylo prase. To bylo naváděcí na mě a bylo rychlý. Tak uvidíme, jestli i tady budou prasata. Tak, oheň už mám větší. Tohle, zatím ho nebudu osvobozovat. Dřív tady pokuchám tyhle. Ještě by to chtělo druhou bombu aspoň. Se potom líp. A nebo časovaný bomby, ty jsou moje úplně nejoblíbenější. Si můžu sám odbuchovat, kdy chci a nemusím čekat. Tak tím se pokračuje hrozně rychle. A nebo rychlost ještě. To se mi taky hodí dost. Musím takhle plížit. Rychlost a časovaný bomby. Nebo dálkově odpalovaný. Úplně nejlepší. Nejčí sejmu tohle nahoře. To se tady nějak divně zubí. To si teda z písíčkový verze moc nepamatuju. To ale neznamená, že by tam nebyl. Možná vypadalo trošku jinak. Já furt chci házet dvě bomby minimálně, já je nemám. Tak já si zajdu tamhle, tam trefím tři kostičky jednou ranou, tak to bude dobrý. A hned tam nacpu další, jenže ona může zdrhnout, když půjde dolů. Ona nepřítel. Tak a už mám dvě bomby. Tak ještě rychlost a odpalovatelný bomby, já jsem spokojený. No a teď já to zase ty bomby házím druhým tlačítkem, sakra. To bych si měl předělat. Ne, počkat. No házím to druhým. No
Ale to asi není nejlepší nápad, se to takhle naučit. Potom se mi to bude plíst. Co tady dělám? Co tady dělám? Vždyť jsem mohl klidně rozhodnout jít nahoru a zabil by mě. No, radši sejmo. No se o to aspoň pokusím, takhle asi ne. Takhle, to už bude jistý. Tak, takže tady je power up. Co pak tam bude? A rychlost, tak se mi to líbí. Tak. No, ještě exit, ale tak to bylo rychlý. Dva životy mám. Doufám, že mi budou hodně přibývat. Ty životy bylo štědrý. Docela si myslím. Ale tady to může být úplně jinak. Jestli bych je měl takhle pouštět asi, jo. Zatím nejsou tak nebezpečný úplně. Tohle znám. Tohle nepřítele. Už je po něm. Hosky, oba jednou ranou. Jsem to mohl zacpat, tak jsem ho zacpal tady. Jo, takže tady máme power up. Srdce s bombou, to nevím, co je. Časovaný. To jsou časované bomby. Ale ono mě to poslechlo normálně. Jsem chtěl bombu. Potom rychlost a potom časované bomby a přesně takhle mi to dalo. No, že teďka si někdy spletu právě to tlačítko. A odpálím bombu místo, abych položil další a bude po mně. To, takhle to dopadne. Já to vím, to je jistota. Tak teďka bych je měl mít furt, že jo. Dokud neumřu, nebo dokud to neodpálím. Ten level celý. Pokud ho nedokončím. Já jsem se hodil zbytečně. Já to věděl, ale teďka jsem se nemohl rozhodnout, který tlačítko zmáčknout jako první, tak jsem zmáčkl obě. No. To bylo opravdu chytrý. A to se nerozhoduju, jakože, co udělám, že jako nevím, tak zmáčknu obě. Ne. Prostě mozek si to takhle řekne, že to tak udělá a vyšle signál do těch prstů. Vyšle signál, to už je jako u politiky. Vysílám signály. No a jsem háj, všechno jsem ztratil, nic zabrečet si nemůžu v klidu. To není dobrý. Mám nějak málo bodů, jeden život, tady to asi nedohraju. Já jsem si měl ty tlačítka otočit. Protože druhým tlačítkem házím bomby a prvním odpalu. To je špatný. Dokud to první tlačítko nepoužívám, tak je to v pohodě. Ale jak ho začnu používat na odpalování bomb, tak už začnou problémy. Procházení bombama, myslím, že je tohleto. No to nechci vůbec. Ale to je taky dobrý. Když se někde zazdím, no. Jako jo, dobrý, no, ale teďka jsem stejně v nějakým... Nevím, v jakým levelu. Posledním určitě ne. Ono to na něj nedošáhlo. Zase ne. Počkej. Tak, počkala má to. No. Já jdu zabít tady toho prdělu. Tady žádný není. Já myslel, že tady ještě někdo chodil.
Aha, on tady chodí, já tady mám i exit. Tak to tam vyvražďuju. To je zbytečně. Já nechci trefit exit, to ne, to není dobrá věc. Tak. No. Tak to byla tragédie, tohleto. Nejdřív všechny zabít. Potom vybrat ten power up. Prase, už je to tady. Tak i v tomhle je to stejný. Nic se netrefilo. Mělo být naváděcí to prase. To je nějaký blbější. Tam s tím šlo počítat. Život. No, mese. Tak tohle je nějaký blbější a tím pádem je chytřejší, protože to je horší. Jsem krásně nalákal do bomby vždycky. A tady ono si jde, kam ho napadne a tím se tomu vyhne. Blbější. Mám sám odprásk. Prase úplně v klidu. No konečně. Tak, zabítej toho malého prdělu. No exit. On to asi uhne, že jo? No jo, já to věděl. To bylo na něj moc. Takhle si ho vylákat. Hlavně se. Hehehehe. No, odbouchnu jenom cestou. Taky. Tohle taky, to nebylo moc chytrý. Jau! Já jsem tady chtěl čekat na konci, abych v té bombě utek, jakmile bouchne ta první. Pak jsem si uvědomil, teď mám vlastně procházení bomb. Tak jsem si šel projít bombou a pak mi došlo. Teď to mi vůbec nepomůže, akorát budu dál od toho kraje. No a už bylo pozdě. Ne, takhle to nepůjde. Tak musím opakovat celý level úplně znova. Asi jo. Ale prase tady není, tak nevím. Možná je tam jenom ten počet nepřátel, co tam zbyl. Ježíš prase. Jen co jsem o něm mluvil. Už je tady. Ne, tohle není dobrý. Tohle taky není dobrý. Já nemůžu procházet bombama, už jsem byl mrtvej. A za všechno může to, jak jsem se poprvé zabil. Do té doby to šlo tak krásně. No co s tímhle, to je hrozně těžký tady na začátku, když mám takovýhle plamínek a nic. No, a je to taky nebezpečný. No, sejmu. No, to ne, na něj to nedošáhne, ale mě to ožehne raz, dva. Jak to? No, pojď sem. A opovaž se uhnout. No, nahoře někdo chodil, já to vím. Jsem načasuju, on k tomu krásně akorát dojde a sejme ho to. No. Úplně tak jako přesný to nebylo. No, nakonec to vyšlo. Já se teda zajdu za prasetem. Kam jde? Tady a čekej. No. No, radši nebudu vybourávat cestou. Jdi, ty si měníš cestu, kdy chceš, jasně. Jseš tenhle typ nepřítele. Zatímco ten první jde furt, dokud nenarazí, tak tenhle si mění cestu, kdy se mu zachce. Tak, teď bude někde. Pavra, že už jsem mu vyžral, tak už tady nebude. Bude, jsem ještě nevyžral. Život. No, už jsem měl 0 životu. No, ještě musím najít. A
Exit, nebo ten už se našel, že jo, dole byl někde, myslím, že. No to bylo v minulém levelu, už to zase začíná. To bylo v minulém, sakra. To mám takhle na rychlovku občas. Tak. Tady. Tady. Tady už nic, takže tohle, radši uhnu. Někde už to vidím. No. Jeden život, to je blbý, to je blbý. Počkat. Pauznu to. Zkusím si nastavím si ovládání. A tedy je to blbý při nastavování ovládání, tak to nechci. Ne. Jenže to je hrozná pomoc. Potom. Když se s tím rychle zachází. Je to dobrý potom. Dokážu sejmout prase ani nemrkne a podobně. Nahoru si mělo zatočit. Jo, já jsem na to prase dělal vlastně nějaký chlívky. Takže tady na toto nejde. Ono si do toho chlívku vždycky zalezlo a chcíplo. Protože chlívek byl ukončený bombou. No, jenže tady, jak jsou ty prasata blbí, tak oni jsou tím pádem chytrý. Oni to nepůsobí. No, to schytal někdo úplně jiný. Když na koho to bylo nastražený. Ne, já si střelím do exitu, to není dobrý. Teď z něj vylezou potvory. No, ale dvě jsou tu hino. Taká mega potvora z toho i vylezla. Uf, všechno chcíplo. A já mezi tím naštěstí nebyl, ještě mi to dalo hodně bodů. Tak bude vohýnek nebo jo. Procházení z dma, no to je lepší než bombama. Zmůžu já bombu sem, nic mě nemůže ohrozit. A jdu pryč. Dneska neměl by být už nějaký boss. 8, to by měl být boss. No jo. No takže teďka jsem došel... Tohle zase je divný. Že já... vlastně dostanu... procházení z dma. A mám to vlastně jenom na jeden level před tím bossem. Protože pak bude další svět a oni mi to seberou. Myslím, že boss jde po mně. To byla jenom náhoda. A je tu hej. 20 tisíc, pěkně. Všetli jde smetáky, musím sejmout. To bude horší s tímhle, s tímhle výbavou. Takhle, takhle. A rychle pryč. Boss v pohodě, jednoduchý, ale díky tomu mě nevytočí. Zábavný. Kolo 2. No, svět 2. 60 tisíc takových bodů a já za to nedostal dalších 5 životů. Tak to je blbý, asi za 100 tisíc až dostanu. Tady je nějaký krokouš. A cibule, nebo česnek. Chodící česnek, já. Ale mi to zůstalo. A můžu chodit z dma. To je zajímavý, že by mě to tady nebralo věci. Jako v těch ostatních. Verzích, nebo aspoň na tom PCčku teda. To je dobrý, protože se dá krásně využívat, ale nesmí to člověk takhle zmrvit. Proč já dělám takový blbosti? Teď tam bude oheň. Asi v prvním světě je oheň, možná je to po každý stejný. Tohle to, tady to odbouchnu, tak. Exit už tam mám, takže jdu do něj, už se nic nezajímá. Teď mám teda ještě větší ohně, takže je to ještě víc nebezpečný pro mě. Ale zase mi to víc pomáhá. Tady je Vesta. To je asi nějaká nesmrtelnost. Radši to nějak nebudu řešit. Nebo se stane, že kvůli tomu chcípnu. To se mi stalo právě předtím. Říkal, a nesmrtelnost, tak můžu házet bomby do sebe, no a pak jsem kvůli tomu chcíp. Už jsem nějak divně blikal. Jakože by to mělo končit.
Ty zase, jo, to je jenom, že to nestíhá ten výkon. Když bouchá bomba, to nestíhá. Začnu. No, tak teď to stíhá. Vůbec nevím. Ty zase to zablikalo. Ale počkat, to je Vesta. To nemám časové omezení. To mě můžou trefit, nebo hryznout. A mě to jenom uhryzne z té Vesty. Myslím, že se dá trefit dvakrát. A nezabije mě to. Jenže do dalšího levelu to myslím nemám tohleto. Ani do dalšího levelu. Aha, to nemám ani do konce levelu. To bylo na čas. To jsem si myslel, že není na čas. Že to jenom na těch počet. Takovou Vestu mám taky, dokud mě někdo nerozstřílí. A tohle je taková reálná hra zrovna. Že to tak není. To je divný. To by mě zajímalo, že když vyhodím bombu sem a budu stát tady, jestli mě to zabije, ale zkoušet to nebudu. Jako v té zdi, kterou to odpálí. To jako exit je zase na konci. Poslední kostičce. To mi taky párkrát stalo už. Krokouš. Už bych měl, neměl utíkat před tím ohněm, ale měl bych radši zatáčet. Protože už to může být nebezpečné. Bezpečně tam můžu cpát ty bomby. Prase jedno. No jaká máš to? Teďka sejmu tohodle, nevím teda jak. Ještě, že je tupej. Cestou dolů asi tady taky něco pobourám. Tady je takový hezký měč na bombu. Toho musí sejmout, i kdyby nechtělo. Co se tam nějak trošku zasek. A tohle je taky nebezpečný. To procházení zdí. Já když ho potom nemám, a dlouho předtím jsem ho měl, tak si myslím, že ho mám a klidně vlezu do slepý ulice a tam se zabydní. Zatím je to bezpečný, ale až ho nebudu mít, tak už to bude zdi. Teď s tím krásně počítám. A pak máme ten exit. Zatím nikde. Už ho vidím. Tohle je taky pěkný. Ještě jsem měl procházet nic dma, jinak by bylo po mně. Začátek klasicky. Že na mě pošlou hned prase a já nevím, asi nemám jak bránit. To bylo i v tamtý verzi. To bude asi všude stejný. Ale naštěstí zachránil průchod zdí. Jinak bych to opravdu asi nepředil, protože bych se tam zazdil. A nebo by mě zabili. Tohle uteče, to je jasné. Sice o kousek, ale teď už ne. A tohle je poslední. No, takže já to tady takhle odbouchnu a pak ho takhle zabiju. Odbouchnu, zabiju. Přesně podle plánu. A teď budu hodinu hledat zase východ. A teď by ještě mohl být někde nějaký power up. Tady. Procházení bombama. On mě úplně nebere. No. Spíš ta rychlost a to časování, nevím, jestli... Sakra, musím tady na začátku dávat právě bacha kvůli tomuhle. Zničím. Teď jsem si možná něco odprásk. Kdyby tam byl power up, tak jsem si odprásk. On tam naštěstí nebyl. Ne. Ježiši. Smeták si chodí skrz zdi. Tamhle ten rohatej taky.
asi zase mění směr reakce. Už ho doměnil. Taky do zametal. S tímhle budou potíže. Tady házím blbě bomby, abych si zničil power-upy nebo střelil do exitu. Co s ním? Tímhle směrem, tak. Tady máme power up. Časované bomby. Jásal bych, ale vidím v tom moji smrt. Prase. Šoupím to sem. Kde seš? Pojď sem, sakra. Tady mám pro tebe papu. No, nahoru. Už ty si blbý prase, teď jsem to kvůli tobě blbě odbouch. Tak. Tady nastražíme nějakou past. Ježíši Maria, ono mi to vlezlo do... Tak to jsem nečekal, že se zabiju takhle teda. Tak teď mě zabilo prolejzání z dma. Mě zabíjej ty pavrapy, kdybych je neměl, tak furt žiju. Poslední život, no. To jsem si... Já jsem si to vůbec neodbouch. Prase jsem odbouch. Díky tomu. Nebo že si mám učasovaný věci. Znamená, že umřu. Nějaký znamení. Si vždycky myslím, že mi to pomůže, ono mi to pomůže do hrobu akorát. Má, pryč. Zametlo ho to, takže jsem zase očesanej. No a teďka jsem háj. No jo, 150 prasat. No a dvě jsem sejmul. By to mohlo dojít ještě tohle tak. Takže prasata jsou vyřízený, teďka jsou tady tyhle pomalejší nepřátelé. Jako tenhle chodičku, kdy se mu zachce a zahýbač, no to už je jenom on. Zahýbač kam chce, záhni! Zajímavý, že do té bomby, nebo do toho nepřítele mi to zajelo krásně samo a tady mi to zahnout nechtělo. Hele, život, ještě budu chvíli jít. Našel jsem tam exit, nebo nenašel? Asi jsem ho nenašel, mám takový tušení, tady je, tady, teď jsem ho našel. Dva sedm. Za chvíli bude, v dalším bude boss. A ten už nebude dlouhej, myslím, nebo to budou dva hadí, teď já nevím. Tam občas byly taky bossové, takový ty normální prase. Takový jedno. Jednočlověkový. To nebyl had. Navíc. Navíc těch políček roztaženej. Ono mě objede z druhé strany, to prase. Si radši vemu toto. Procházení z dma zase. Už jsem zase na svým trošku. Trošku to využiju. Tak jsem to moc nevyužil. Takhle to ještě využiju. Tak. Zajímalo ho to. Tak. No prase, to bude horší. No, jde i ze spoda. Něco jsem tam ugriloval. Aha, tak teď už to víme, jo. Když jsem v té zdi, kterou odpaluju, tak mě to zabije. Nemůže život. To se mi nelíbí. Mám tušení, že to nedohraju. Ježiš. A to je to, co jsem říkal. Přesně jak jsem řekl, tak se stalo. Ano. Na moje slova došlo. No a se připojím teda. Co to můžu sejvnout. Když tam byl load, tak... Jsem nevěděl, že PC Engine má nějakou paměť.
Já se teda připojím, no. Myslel jsem si, že mám procházení zdma a šel jsem do slepý chodby. A abych mohl předpovídat budoucnost. Svojí, samozřejmě. Ten nevím, jestli mění směr, ale asi jo. Čím by byl jiný? Ježiši, ono tam bylo odevříno. Nebo se mi to odevřelo tou bombou, ta cesta. Teď nevím. Ono je to jedno. Takhle to nepůjde. Teda nevidím tady hratelnosti. Ježiš. Nevidím tady žádný extra rozdíl oproti té PC verzi, která mi šla krásně. Tohle mi teda nejde. Já už vím, čím to je. To je těma přehozenýma tlačítkama. Protože kdybych je neměl přehozený, tak ještě doteď. Nemám časovaný bomby, protože by mě sebrali na konci levelu, ale když mi nezbírají ani to procházení s dma a bombama, tak bych to měl třeba furt. To už by byl o svět dál, protože s tím to jde krásně. A nezabíjel bych se tam. Takže až si vemu časovaný bomby, jestli se k tomu ještě dopracuju někdy, tak si přehodím ty tlačítka opravdu, ale už. Tady vymýšlím. To prostě obejdu, nebudu to tady vybombardovávat. Prase zajelo někam. Kdo ví kam. Nechte mě bejt. No, vypadá, že si mě nevšímá, ale já moc dobře vím, že si mě všímá. Tak. Tady budu klesky grillovat. Toho, ještě někdo někde. Tím si to tady vybombím. Tady. Aha, asi tady víc. Takhle, takhle, takhle. Tak, tady máme power. Zase tohle to moje smrtelné chození z dma. Jak jsem měl radši nahoru podívat, jestli jsem tam nevybombil nějaký ten exit. Protože jestli jo, tak tady budu zbytečně šaškovat dole celou dobu. Vypadá, že ne. A tady je. Tak. No to jsem se dostal jen do druhý. Hele, boss. Já myslel, že jdu od začátku celý svět. No jo, je to ten jednoduchý boss. Jako na jednu kostičku. Nechte mě, nechte mě. Co to dělá? To dělal i tam. Bych neřekl. Vyvádí nějaký nový novoty. Je to odbouchne, až to přeleze, že jo? Naštěstí ne, nevím, naštěstí nevím. Proč jsem se bál? Ale já jsem tam nic nehodil, tak proč jsem se to už asi po mně? No. Nevidím to nadějně. A zrovna se mi ho dařilo tak hezky ničit. Aspoň se mi to tak zdálo. A hlavně jsem sejmul všechny ty, no, většinu těch okolních. Obyčejných nepřátel. Tě přisaje. Zkouší tady na mě něco. Očesal pěkně. Já si teda nepamatuju, že by na písičku udělalo. Tohle taky ne, že by mě zabíjel. A chcípnul a dostal jsem za to prachy. Jak to? Ale dostal jsem ty prachy, ale
Takhle můžu nabírat body. Asi nikdo nečekal, že dokáže udělat tohleto. To není asi dobrý chodit sem dolů, když je jich tam hromada. Tak je musím trošku vyčesat. Zajímavý výrazivo je vyčesat. Chudák smeták to odnes. Tam dole chodí ten hlavní. Bál se, nestih to a dalších 20 litrů. Takhle se nabírají body, jo. A ztrácejí životy. Co je? Exit. Asi někde. Teď jsem ve vodě. Myslím, šoupnu dvě prasata. Naštěstí jsem tady zabedněný, takže úplně tak strašný. Teď je otázka, jestli mám odbouchnout tyhle dva. To znamená, že sem pustím víc nepřátel, ale zase mám dvě cesty na únik. Na únik. Takže radši to tak udělám. Takže že to nikoho nesejme. To sejmu dva. No, tak. Riskuju. Já. Už začínám stát před svýma bombama, tak už je úplně špatný. Co je tohle za nepřítele? Ta chodící voda. Už jsem ji vypařil. Ajajajaj, pták. Nevím, co dělá, vypadá, že je hodnej. Proč to hodilo bombu sem? Já jsem chtěl nacpat ptákovi pod zobák. Tak. Má z toho nějaký rozjetý očička. Jsem přemýšlel, že hodím bombu ještě jinám. On sem nešel, on si to rozmyslel. No, zase jde někam do háje. Tyhle se právě zabijí nejlíp těma časovkama. Tak, a kde pak máme power? Můžu chodit s dma? Nemůžu, jsem se chtěl zazdít. Ještě dřív, než to bude zase nějaká normální věc, bomba nebo oheň, že jo? Časovka. A sakra, a já jsem říkal, že si přenastavím ovládání. Alt, Shift, 1. A onoprt. Tak tenhle Alt, Shift. Ježišmarja, mě to tady přihazuje klávesnice. Alt, Shift, 1. Jo. Takže nahoru. Dolů, doleva, doprava, select, run, mod select. Nevím. Co je tohle zase? IV. Počkat, kolik to má tlačítek? Jo, to má milion tlačítek. Tak já zkusím tohle. V. VI. 3. Tlačítko 3. 2. Druhý tlačítko. To bude asi odbukování bomb. Rapid 2. Nechci. 1. To bude pokládání bomb. Tak a teď se mám to zvědavý. Pokládání. A odbuchlo. Nastavil jsem to dobře. Tak, teď bych si to neměl splíst. Takže teď už se nebudu moct na nic vymluvit. Já se bojím sám sebe, sakra. A teď čekám, až to vybouchne a přitom mám časovaný bomby.
A úplně si s tím v tom jistý nejsem teda, takže nevím, jak mi to půjde. Dělám ho. Počkám, až přijde, aby ho to sejmulo. On tam jenom načuchnul, aha. Myslím si, že to nebude dobrý. Já se stejně zabiju. Cítím to v kostech. Čuju problém. Jsem nějak na to tlačítko navyklej, anebo nevím. No, uvidíme za chvíli. Doufám, že to uvidíme aspoň až za nějaký level, a ne hned tady na začátku. Tak tohle je druhý. Mám mě nemačkat v obě na jednu aspoň. Když už tak se čestně odprásknout a ne... Už to mačkám v obráci. A v tom hledám nějaký složitosti, přitom to mám teďka krásně nastavený. A to bude ten problém. Odbouchnu. Dejte mi už ten exit, nezabíjejte mě ještě. Nikdo není, já se bojím. No pak stejně zjistím, že už je tady dávno otevřený. Není. Bude poslední kostička. Co bych odbouchnul asi jako poslední? Zamyslím se. Abych odbouch jako poslední tuhle tu v rohu dole. Tak. Masakra. Nefunguje to. No ale daleko jsem nebyl. Ještě tu rychlost by to chtělo. Procházení s dma a bombama. Byl bych spokojený. A ještě abych si nikdy nesplet žádnou... Mám ještě? Mám. Žádný tlačítko. Chtělo by to nějakou ochranu. Nějakou past. A tady odbouchnu a pak ho takhle odbouchnu. Ochranu sebe před sebou bych potřeboval. Když by, to by mohl být taky power up. Když by bylo jasný, že tím odpálením odpálím sám sebe, tak by to nešlo odpálit. To bych potřeboval. Tady málem vlezu ještě do ohně. Na tu rychlost jsem tam měl jenom jednou, časovku už mám po třetí minimálně. A nebo tu rychlost už mám jako na furt. Já už nevím, jak jsem byl pomalej na začátku. No, tady máme vodu. Třeba vypařit. Kolik mám vlastně bomb? 4. Tohle power up, to je Vesta. Na konci levelu to mě moc nebere. Tak vlezte mi do toho někdo. No, aspoň ty vodo, tak. Teďka prase. No a tohle je teda power up, takže teďka se nemůžu za sebe vraždit snad. No ale exit. Dostávám body za to, že ničím zdi. Nedostávám. Tak to jdu pryč. Aby šel stejně, ale teď se na to můžu vymluvit aspoň. Já jsem v půlce tohohle světa. Jestli na mě udělají ten podvod, že mi to seberou někde. Hezky jsem je sejmul, ale měl jsem strach. A já s tím budu počítat, že to mám. A budu čekat před bombou. Ona mi bouchne do ksichtu. To nebude milý. Tady vězníme, odpráskneme. Tak kdo je tady ještě na holení? Šilhající pták. Schytal. No, tamhle vidím jezdit prase. No, zabito. Tak, pojď dolů. Tak.
Tady máme power up. Procházení bombama. No a teďka exit nebyl náhodou tady. Asi ne. Jo, byl? No. Tak. Kolik mám životů? 41. Asi za body nejsou. Nebudu to tady vybombardovávat, protože tady udělám past na prase. Tak radši ale odejdu dost daleko. Hehe, a dokonce to schytali dvě. No, další přišlo na pomoc, no, tak už seš za nima. Odbuchuju to nějak moc rychle, to se mi nelíbí. Je to efektní, ale smrtelný. I pro mě. Tak. Poslední voda. Tady pak máme power up. Ten jsem se bral. Nebo ono to dělá ten zvuk, i když... Já totiž nevím, jestli to dělá ten zvuk. Prozrazení místa power upu, i když už tam není. Ale život. Dva životy, už se do toho dostávám. No, teďka nejde exit, tak všechno se budu vybuchovat. A to nejnebezpečnější, ale exit. Tak, se mi to líbí. Kdyby to mohlo ukázat v oboje exit i power up. Takže. Tak to, ještě jsem měl procházení bombama, protože už bych tam byl uvězněný v té chodbě. Smeták. To schytá. Přišel si proto. Tak. Prase tady blbne, tak já na něj zase udělám past. Tak radši půjdu dál. Ne, tady se bude líp utíkat. Odbouchnu. Tak. Tady bude blbnout furt, dokud ho neugriluju. Exit. Tak se mi to líbí. No, to jsem udělal blbě, takže na něj past neudělám. Ale na ptáka není nutný dělat pasti. Snad. On do toho vleze sám. No. No, tohle už je horší. No a máme tady power up, hned vedle exit, tak se mi to líbí rychlost. A já chodím furt stejně rychle, aha. Takže to je asi maximální rychlost. Aspoň se mi to zdá, že mě to nezrychlilo teda. Takže tu rychlost asi nestrácím. No, jsem trošku rychlejší, bych teda neřekl. Spíš bych řekl, že to je jenom můj pocit, že jsem rychlejší. Tak. Dvojitej ugrilovaný pták. No, voda nahoru nepůjde. To je jasný, voda nahoru neteče. Hození zdma, no. A to bude můj konec. Dobrovolný konec. Teď se mi sice bude grilovat o mnoho líp. Prase mě vyděsilo, že jsem se chtěl odprásknout. Tak jsem odprásk prase. Tak. Teď se nemusím vyhejbat. Občas někam bych tu bombu dát mohl. Teďka to udělalo ten zvuk a nikde tady není pavra. Takže moje otázka je zodpovězena, bych řekl. Že ten zvuk to dělá vždycky. Když už zabiju posledního nepřítele, tak ať ten povrat jsem vzal nebo nevzal, tak to dělá ten zvuk. Teď cítím v kostech, že se zabiju, ještě než půjdu do dalšího levelu. Což by mělo ale znamenat, že když si budu dávat opravdu pozor, tak se nezabiju.
si udělat taktiku, kam bych šel jako poslední. Tam bych šel sem. Ne, tam bych nešel. To jsem řekl jenom tak, že to bylo v rohu. Ale tam bych jako poslední nešel. Bych šel tady do té prostřední. Tam taky nebylo a bylo to normálně tady. Tak kde pak jsem teď? Osmej, jo, boss. To je vlastně nějaký velký boss, dva hadi. Jo. Já by to mělo být ale ještě jednodušší. A oni mi to asi sežerou tu bombu? Nesežerou. Se bál, že mi ji odpálej. To by bylo hodně zlý. Aha, mám malý ohýnek. Jdi nahoru. Tak. Teď jsem krásně zgrilloval. Exit bude zase tady nalevo? Jo. No, 160 tisíc. A už jsem v pralese, nebo v lese. Pak ještě hory a dvě patra toho paneláku, starobylýho. Mám všechno? Protože jo, časovaný. Mám. Tak tady je to hodnější, tahle verze. Chodící brambory. Předtím jsem tomu říkal, myslím, že penízky. Dáreček. Bomba, to moc nepotřebuju. Ten exit. Našel jsem ho tady, nebo ne? Nenašel. Jsme zase u toho problému. Zase mám přemýšlet, kam bych šel. Já už sám nebyl. Hele. Tak musím dát na začátku bacha, jestli na mě něco neletí. Je zavřeno, ale prase už je tady nastartovaný. Se tam bojím, takže tam nejdu. Měl takhle past. Ale ono to sejmulo. Prase tam naběhlo tak rychle. A hele život. A hele ten. Exit. A hele prase. Hezky dolů, tak. Si teda vemu. Tak, mám tři životy. Jsem se zmátořil, ale musel jsem se dvakrát připojit. No, tak já bych mohl vyřídit tady ty prdy. Takže power up už hledat nemusím. Exit taky ne, tady nějaký nový nepřítel. Bude určitě chodit zdma. Nevěřím. Já myslel, že půjdou oba na jednu ránu, on si klidně uhne. Tak, to všechno, doufám, že jo. Ať můžu jít do exitu, ani jsem to tam nečekoval na konci. Takže třetí. Nemáme prase, už ho nemáme. No, to je čistka tohleto, takhle se mi to líbí. Tak se otoč. Točím. Bude dělat drahoty. Stejně ví, že mu to nepomůže. Tak. Tohle si to ještě nechám, prasáka. Dáme pastičku. Tak. Ještě past na prase by to chtělo. Takhle a takhle. Radši se schovám dál. Tak. Procházení bombama.
A exit tady budu hledat týden. Ale co se dá dělat, no? Nebo jsem ho tam našel? Mně už se všechny ty levely pletou dohromady, kde, v jakým jsem našel. No nenašel tady. Některým ten exit najdu hned na začátku, takže už ho nemusím hledat. Potom v dalším levelu nevím, jestli to bylo v tom nebo v tamtom. No tak tady to evidentně nebylo. Tak bych to taky neměl dělat, protože to budu chtít někde uspíšit a dopadne to. Všichni víme jak. Já jdu radši pryč, když vím, že by to bylo bezpečný. Když bych to odbouch nejdřív jednu, potom utek a potom druhou, ale radši ne. Udělal bych náhodou nějaký dvojklik a bylo by to. Jsem v půlce levelu 4. No, už by se mi hodil docela větší plamen. To by mohl být třeba tady. Ne, co to dělám? Odneslo to prase a tady to se mi líbí, to hezky bouchne. Tak, hi. Prase, pojď dolů, prosím tě. Udělej drahoty a pojď, tak. Hodný prase. Co tyhle ty, tenhle ten divný smeták? Tyhle ty fousy, fousy na tyči. No, už nejsou, nemusím je řešit. Tenhle ten normální smeták, ten řešit musím, ale on si to rozmyslel. No, tak, potom zatím nechám chodit, takže to, no tam nenechám, pojď česky zpátky, tak. Bude mi tady blbnout. No tohle radši pustím ven, protože... Tak. Nechtěl jít ven, tak jsem ho zabil. No exit. Teď mám naleznutý exit. Odprásknu, odprásknu, je tu hej. No a poslední bramboro penízek. Tak, tam máme power up. Tam bude oheň. Ne, časovky, ty už mám. Oheň by se mi docela hodil. Když mám časovky, tak jo. Sakra, teďka jsem nebyl ani připravený. Určitě to odbouchnu. Já jsem docela blízko, to bylo nebezpečný, co to tady vyvádím. Prase zabiju, potom je nebezpečný ten smeták. Tady něco vymýšlí furt. Tak už domyslel. Je druhý smeták. Prase. Sakra. Se to bojím odpalovat tak rychle. Pak si na to zvyknu a skončím. Tak. Bezpečnou bombu. Exit, tak se mi to líbí. Plamen, přesně na objednávku. Tak tady ty fousy na tyči. Jdou jinam. A jen co jsem to odpálil, tak se vracej. Tak. Dobrý. 200 000 mám, 3 životy. Začíná se blejskat na lepší časy. Škoda, že jsem se musel dvakrát připojit, třeba bych to dohrál na jeden zátah. Mohl bych si to napsat do názvu videa. Prd. No, tohle to si radši takhle tady pojistím. Sakra, to jsem měl porase, ale tak jsem je zabil takhle. Radši jsem ani nemířil a koukal jsem tady na ty fousy. Zajímavé, co tam vymýšlej. Ale na mě jsou krátký. Je všechno, ne? No. Takže pastičku na prase uděláme. Tady jedna věc, tady druhá věc. Tak prase udělalo pápa. Musíme mu procházení bombama, už aspoň třetí jedu. 4-7, za chvíli je boss. Fousy. Tady trošku odevřu, ať je tady pořádný luft. Dobře, tak když nechceš se tam nechat uvěznit, tak tě zabiju normálně.
Asi bych mohl udělat nějaký trinček. Ne, to nečekalo. No, sice neví nic asi, ale pojď dolů, je trošku naváděcí. Tak. Tak se mi to líbí. Když jsou tady takhle zazděný a nemůžou nic dělat. Aha, moc nevyšlo. Sejmu tohle dole a pak jdu na to poslední prase. To asi zabiju dneska. Takhle. A to. Máme nějaký power up, já ho ani nepotřebuju. Bomba, no. Tak. Dobrý, no. Já si vystačím s tím, co mám. A je tady boss. Ten bude asi krátkej. Doufám, že tady nebude vymýšlet nějaký novoty, jako tamten. Šáhne tamhle ten plamen. Ale jo, něco to sejmulo. Doufám, že mi ty bomby nebude odbuchovat. To se bojím nejvíc. No, že to takhle tady dolů, to asi není úplně nejlepší. Když bych je měl nějak někam nastražit. Tady toho hlavního musím sejmout. On se tady teleportuje. A je tu hej. Než se tady s ním pára 30 litrů. A ještě ty jo. Starý známý smeták. Exit. Furt na stejném místě. Takže pokračuju kam? Do hor. A pak ještě budu na těch mradcích, ne, to je blbost. Teď odvezli tu ženskou do toho hradu. No, tady to nevypadá už moc přehledně. No, to jsem nestih. Takhle rychlý akce se nechci učit. Není dobrý. Tak, vypadá, že neumí přes zeď. Co to tady dělám? Proč ho prostě takhle nepustím a nezabiju na otevřeném prostranství? Bezpečně, naprosto. Tak. Tohle si můžu dovolit tady už škvařit takhle vevnitř hezky. Tady vyleze prase. Pojď, čekám na tebe. Ježišmarja, tady jsem. Ono uhlo. Pojď pro boha, ježišmarja. Jo, ono asi neví, že když jsem za zdí, tak... Co ty seš za prase, pro boha? No konečně. No, tohle to je nějaký rozkvetlej tulipán, jdi pryč. Jak to tady můžu vylepšit bombou, tak? Takhle bezpečně. Dobrý. Tak, ještě si sem někam nakladu bomby. Asi je budu muset naklást víckrát. Dobrý. 70 tisíc, jo? No. Tak, já se tady osvobodím trošku. Nic tady nechodí skrz zdi, se mi zdá. Na mě, zatím. Tak to je v pohodě. Ale tenhle pták je tam moc natěsno, k němu nepůjdu. Tak, už je po něm. A prase se tady osvobodilo. To se mi ale vůbec nelíbí. To jsme si nedomluvili, tak už je ugrilovaný. Tak tohle je taky natěsno.
Hadím. Ten si tady svobodně chodí. Kdo možný? Svobodný prase. Tak. A je to. Tady taková hezká komůrka. Oddělám. Plamen. Se hodí vždycky. Skoro. Budu hodinu vybourávat kostky a hledat exit, který už jsem našel. Tak. 5-3. Tam máme vestu, tak to si radši vemu. Tak. Tak bych mohl být chvíli v bezpečí sám před sebou. No, takovýhle plameny, ty to řešejí pořádně, těžko někdo uteče. No, paráda. Tak se mi to líbí, jsem bych mohl dát nějaký dárky. Tak. Jo, ono mi to ale dojde časem, takže bych neměl otálet. Tamhle si přijde pro bombu, tak. No, teďka zase hledat exit. No, bomba jsem nedošáhla. Tentokrát tuším, že ten exit bude hned tady za rohem. Chtěl jsem říct, že budu hledat dlouho, ale vyřešilo se to rychle. Odemknutý prase. Ne. Tak to si zdovolilo moc. Steak? On to přežilo. Ono to přežilo. Ježišmarja, já špatně mířím. Nahoru jdi. Ježišmarja, ono se tam nedá. No, konečně tady klid. Ne, nepůjdu tam. Dobrý. Systematicky jednoho po druhém. Vypadni. Vyřešeno. Ten tady si myslí, že tady bude něco dělat. Si teda přepočítal. Prase, jak je rychlý, tak nemá kam utíct, protože vždycky do toho vběhne, do toho ohně. No, tohle budu se vyřešit jinak. Tak, tady máme power, bombu, ten exit, jak to s ním vypadá dneska, blbě. No, tohle je moje oblíbený. No, sakra. Teďka to bude teda trvat dlouho. Už jsem skoro málem zmáčknul odbuchování místo pokládání. Ještě, že tady, jinak bych se zabil. Což o to, já mám 3 životy, to je v pohodě. Ale ztratil bych všechno. Chození zdma, odbuchování na dálku. A to by mě stálo další životy. To už jsme viděli. Tam aspoň jedno prase, tak. Tak, všechny to zametlo. Tamhle smeták. Ten je nebezpečný, chodí si tady skrz zdi, takže já ho radši zametu. Tak, teď jsem si splet tlačítka, tak už to začíná být kritický. Naštěstí tam nebyla nikde položená žádná bomba. Ale chtěl jsem ji položit v odbuchování. To už se blíží moje smrt. Zase další odbuchování. Jak to vypadá s tím exitem tentokrát? Zase nevím.
blbě. Takže tady budu zase bloudit, než to najdu, nebo než se zabiju. Bohužel tuším, co asi přijde dřív. A zázrak. $300,000. A vůbec nedávám pozor tady na začátku, na to prase vždycky. A docela mi to zatím vychází, tady se bojím. Či obouchnu a pak to ručně zabiju, je to bezpečnější, než tam infiltrovávat nějakou bombu. Jsem určitě k tomu praseti nepolezu. Vyrobím tady takhle pastičku. Tady nevyrobím. Ono přišlo jiný. Tak. Chtěl jsem vyrobit pastičku, to znamená tak a tak. Schovám se za roh. To je parchant. To jsem nečekal. Takovou zákeřnost. No, má to. Házení bombama. Tak tady je zatím nejtěžší teďka to hledání toho exitu. Ještě nebezpečnější než prase. No oni mi to sem nedají, sakra. Mě zajímalo, z jakého důvodu takhle udělali, abych to musel hledat. Jestli prostě jen tak, anebo jestli to mělo nějaký hlubší důvod. A když si představím, že bych ještě neměl časovaný bomby. To bylo ještě horší. Bych možná ani nestihl. Někdy. Já se sám sebe bojím. 2 minuty, no za to stihnu, ale... Tak teďka to bude ta poslední kostka. Tady by to mohlo být. Tak porezřelé tyhle 2 kostky. Samozřejmě. Tak předposlední level před bossem. Já už nevím, jestli ten boss, jestli tam bude něco. Něco zase většího. Jestli se to střídá, větší, menší. To tady můžu zatím trošku takhle posázet. Taky trošku něco vyboural dřív, než to budu nutně potřebovat. Když on si to rozmyslel. To ne. Ty parchante jeden. Tak, máš to. Už zahejbal teďka tady toho. Tak. Už jsem tady vzal tenhle, ten pták tady vandruje klidně. Nabouchnu. Taky. Uvězněný, ty tady chodíš sem tam jak blb. Tady si vemu power a jdu hledat zase na život. A jdu zase hledat exit. Jdu hledat tím způsobem, že se podívám zase na začátek, jestli jsem tady někde neodbou. Jsem tam dal ty bomby docela blbě. Dobrý, protože kdyby tam byl exit, tak ta druhá sada bomb do něj střelí akorát. A vylezou tam další potvory. Tady vypadá, že nic nebylo. Radši se ještě takhle kouknu, abych to tady nehledal zbytečně a pak zjistil, že exit je úplně na začátku. Jenom jsem ho neviděl. Takže exit bude někde tady. A už je tady. Takže můžu jít do dalšího. Už se žhaví boss. Za chvíli tam bude. Ještě
ještě ne. Už jo. Takže už. Takže to je zase tenhle ten prdělá, akorát, že jsou tam dva. Jsem hodil úplně době. To není dobrý. Musím trefovat tamhle ty modrý. Jsou ty hlavní. No. Trefeno. Tak bych asi měl jít trošku někam. Zachoval jsem chladnou ruku na spoušti, když na mě útočili. Neodbouk jsem si to nad hlavou. Někdo chcí. Další chcí. Víte nějak víc? Já myslím, že budou jenom dva. Co to tady dělám? Proč to odpálím? A jedeme na novo. No, on je sesaje. Sesaje dohromady. Že by všechno? Je, jo. Takovýhle bosové mě baví. Nic extra složitýho. A už jsem v hradu. Čtyři životy. A ty prasata už do konce hry nedají pokoj. Zapomněl trošku, že můžu chodit skrz zdi a zbytečně tady riskuju. Chodí nějaká... Jak tomu vždycky říkali? Takový to, jak se točí. Káča tomu říkali. Jsem nikdy tomu neříkal káča. Ani nevím, jak jsem tomu říkal, jestli jsem tomu nějak říkal teda. Ten zabedněný prasata, to se mi moc nelíbí. Ale já se tady taky můžu zabednit. Parchantský prase. Uhnulo. A teď už neuhnulo. Já tam budu říkat celou dobu káča. To je takový slovo, který nemám zrovna rád. No a exit. To mám ještě méně rád. Hledání exitu. Tohle, nic, tohle, nic, tohle, nic. Já furt před očima vidím svoji smrt. A jak to potom bude o 100%? Hromadu procent těžší a pomalejší. Už nebudu moc takhle chodit přes zdi, přes nic. Tak teďka se dočkáme toho, že to bude v té poslední kostičce. Bylo by, kdybych pokračoval furt stejně. Ale já jsem to přeskočil, šel jsem rovnou na tu poslední. Za chvíli 400 tisíc. Zase jsem nedával pozor na prase. Sakraně, se tomu nějak říká, tomuhle. Jak se to roztočí a ono se to točí. Dobrý popis, ale to každý zná. Jak se tomu říká, je normálním. A je, já jsem střelil do exitu a střelím do něj znovu a je po mně, no do prčic. Jak to, že vyjelo jenom jedno prase, to mě taky znervoznilo, já jsem čekal, že tam vyjede hromada nepřátel. Ne, všechno zkaženo, jak jsem to všechno věděl. Já jsem to věděl. A teďka ztratím tři životy jenom tím, že nebudu mít ty schopnosti a budu si myslet, že je mám. Teďka to zabíjení prasat bude ještě horší a všeho je. Já nevím. No tak já nemusím stěžovat. To je prostě osud, který jsem věděl, že nastane a taky, že nastal. Takže je zbytečný toho litovat, nebo já nevím, si na to stěžovat.
prostě realita, která jsem věděl, že přijde a přišla. Hmm. To bylo dobrý. No teď mi ty časové bomby jen tak nedají. Protože už jsem je měl třikrát a nedávno tam zrovna byli. Už je tady zase tenhle ten výmysl, navíc to určitě ani není to, co jsem si myslel, že to je. Tohle nemám rád. Nemám rád nikoho, kdo chodí skrz zdi, tak. Nebo na mě naváděcí jako prase. A ještě tak málo naváděcí. To je, když už je na mě naváděcí, tak pořádně ne. Co to je tohleto? No, konečně. No, abych ty nepřátel ještě učil. Tak power up jsem tady sebral, nebo ne? Protože jsem se tady za sebe vraždil. Asi jo, to vypadá. No. Uda. Teď musím dát bacha na to prase na začátku, protože teď to bude těžký. Teď už mě neuteču, se můžu zazdít bombou. Dobrý, jsem tady zazděnej dobrovolně, tak to je v pohodě. Dole dvě prasata. V kolik já tím jsem levelu, nevím, smeták. My jsme byli vždycky kamarádi, tak máš to. Rychle jsem do toho ohně šel. To není úplně nejlepší. Plamen. To bude moje smrt, že jsem si proto šel. Ne, má to prasečí smrt. Jdi do té bomby. Ty jsi nerozuměl. Další smeták. No, konečně. Boj s prasetem je u konce, teď bude boj se smetákem. Ten bude trošku nepředvídatelnější. Ten smeták už nežije. Čekám, když zalezu do slepý chodby, bych se tam uvěznil bombou. No co to je tohleto? Hele, exit. To poráda, ale ještě tady dost nepřátel, sakra. A doufám, že si do něj zase nestřelím. Teďka by to bylo ještě ospravedlnitelný, protože nemám časové bomby, jo. I když je hodím blbě, tak si tím... Sakra, co teď s tím? No to jsem moc velkou past neudělal teda. Prase za pse. Prosím tě, spáchej. Tak, hodný prase. Takovýhle prasata se mi líbí. Poslední duch. A ten power up jsem už tady sebral, nebo já už nevím. To je tak dlouhý level, že nevím. Radši to projedu, protože bych se nerad okradl o něco. Já jsem už něco sebral a já nic nemám stejně, takže můžu jít dál. 425 tisíc. A dávat bacha na prase na začátku, okamžitě hned teď. Prase tady není, je tady tenhle ten... Sakra, jak ono se to jmenuje, teď mi to bude vrtat hlavou. Jak se tomu říká, jak se tomu říká. Zas kvůli tomu chcípnu, ne? Tady budu, půl mozku mi bude přemýšlet nad tím, jak se tomu říká. Já to vůbec nepotřebuji vědět. No, a všichni chcípli, tak se mi to líbí. Takových hodí tři bomby a tady se schovám. No, já bombu nepotřebuju, abych jich měl 150. Třeba časovaný bomby. Už začínají nepřátelé.
víc tam otravuje, nebo vadí mi tam. Já jsem se zasek do toho, kdybych nechal to první zaseknutí a byl v tom prvním výklenku, jak bych byl úplně v pohodě. Že mě to tak vyděsilo, že jsem chtěl utíct z toho výklenku a jít tam, kam jsem původně chtěl a už jsem nestihl. No ale proč mi to, mě to vlastně nevadí, že jo. Jsem sice jenom ztratil život, ale já jsem stejně nic neměl, nebo jsem měl nějaký chození něčím, ani nevím. Každopádně chození z dma to nejdůležitější a chození a časování bomb jsem neměl, takže vlastně to vlastně nevadí. Tak jsme tak to schytal a ještě někdo. Radši jsem udělal bombu, kdyby se rozhodl jít ke mně. Ježíš, co to tady dělám? Ale trefuju je. Trefuju je díky tomu. Tady není nikdo přežil. To moc dobře vím. Už ne. Už zase tyhle ty provokující věci. Musím okamžitě zničit. Dokonce asi resetuje celý ten level i s těma příšerama, protože jich tady dost. To se mi asi zdálo i s těma power-upama i se vším. Zajímalo ho to. Asi jo. Ne, poslední nepřítel. To jsi neměl otáčet cestu, jak bys to možná přežil, tupče. Teď nevím, jestli to udělalo ten zvuk. To znamená, že by tady už nikdo neměl být. A on tady je. On přece jenom utek, to je on? Tak. Musím hledat exit, já se teda zase podívám nahoru, jestli jsem ho nenašel náhodou. Tam je. Tak. No, jak to jde pomalu, předtím jak to hezky utíkalo. Smeták! No, prase ho zastoupí ještě. Už je tuhý. Tak je tuhej. No a konečně, ale mám vestu, proto by si měl jít radši. Ježíš, další dva smetáci šli na pomoc. Rychle, chci to. Chci tu vestu. Tak, konečně. Exit nalezen. Takže teďka už je jenom vymlátit. On si to rozmyslel, ale on by to stejně uhnul, kdyby narazil na bombu, tak by to, tak by ujel nějaký rychlej, nějaký vylepšený. Hezky všichni chcípli, no tak tohle byl úspěšný útok. To byl zase neúspěšný útok. No, tak to asi tady bude série neúspěšných. Tak, konečně. Má se někdo zazděnej. No, to bylo těsný. Jsme tak. To zatím nechám, doufám, že mi nevpadne do zad. A prase. Na rozdíl od smetáka na něj jde udělat zpět nějaká pást. Do který stejně nevleze. Když já nejdu dolů, tak ono taky nejde dolů, sakra. Tak mu to hodím pod nohy. Yeah, tak to byl zázrak. Ještě tomu zázraku není konec. A žiju. Nevím, jak je to možný. Jak jsem to mohl vykličkovat. On ale taky furt nažiju, že jo? No jasně, že jo. Rychlej smeták, to je problém. Ten mám rozbil pračku.
Chcípnu. Uf. Dejte mi časový bomby, prosím. Dal jsem si power. Jsem si asi... Jo, tam byla Vesta. Už jsem se chtěl leknout, teda. Dolní prase zabít? Ono je docela blízko, já radši zkusím zabít to vzdálenější. Jsem se chtěl nastražit ještě jakou pastičku, ale radši jsem zdrhnul. Radši jsem tam teda tu bombu ani nedal. Dobrý. Nevím, jestli tohle prase se mi nějak nelíbí. A nelíbí se mi dobře, dělá mi problémy. Uf, jako něm. A tady další prase, to už se mi líbí. Už vypadá bezproblémově. No, nevím, ale dobrý. Ježíš, ještě jedno, jo. Kolik jich tam narvali. Život, no dobrý, ale já bych místo života radši... Všichni vědějí, co? Časovky. Tak, prase, takhle by byla hezká pastička, ale to není, nevíde tohleto. To už víme. Nevíde. Tak, teďka musím najít exit. To budu v tomhle levelu hledat dlouho. Beru si tady tu kostičku úplně na kraji. Zničím. Potom tuhle. Víme, jak to funguje. Tak. A ty druhý dvě. Ježíš, on už tady dámhle vybombardovaný. Já jsem tomu nevěřil. Tak, ještě jeden level a boss. Prase je zamčený, takže já sejmu nejdřív toto. Teď je prase odemčený. Jenže ono nepůjde dolů. To by docela i šlo, ale můj plamen na něj nedošel. Nepůjde asi úplně dolů, nepůjde dobrý. To má spočítaný. Tak co tady s tím? Si vůbec nevšim, že mu tam chybí zeď. No, hezky se do toho vrátil, tak se mi to líbí, když spolupracují. Tady je úplně zazděný prase. To chtěl dát ještě o kostičku níž. Aha, exit. Ne. Uf. Chtělo na mě ze zhora. Ne. Jsem trefil exit. Naštěstí ne. Naštěstí mám krátký plamen. Ne. Tentokrát naštěstí. Můžu tam jít. Chodit přes to můžu, ale je mi to k ničemu. Pastičku jsem udělal, ale prase na to neskočilo. Tady, ne tam. No. Nahoru jsi měl zatočit, sakra. Abych ho učil. Dobrý. Takže tady máme hned nějaký power. Doufám, že jsou to časovky, už tam dlouho nebyly. No, hurá. Teďka už s nima zase neumím hrát.
Rychle pryč. A teďka je zrovna boss, který mě sejme, ani si je neužiju. A na něj je to vlastně dobrý. No, to jsou tyhle ty divnotučňáci. Jich tady nějak hrozně moc, sakra. Ježišmarja, se tady ani nehnu. Co to budu střílet po jednom? Ještě nestačí jedna rána. To vykvetlo všechno. Už by to mohlo začít chcípat, ne? Jsou červený. Jedno chcíplo. Druhý chcíplo. Konec. No tak. Docela mi to dalo zabrat, jak se tam začaly množit všude. Už jsem skoro neměl kam šlápnout. 574 tisíc. Jsem v druhém patře hradu. A pak jsem byl ještě na půdě, myslím. No, rychlý prase, myslím, byl vysaká. Teď by se hodilo chození z dma. To nevím teda, jestli mi to vyjde, tohleto. To nevím. Počkám, až půjde dolů. On sem jde... Co jde tenhle blbec? Asi musíme oba, no ale tady jsem teda to měl na mále. Já už jsem zase ve svým živlu, už to můžu zase sám odpalovat. To je taková pohodička, co tohle za nový nepřítele. Už není. To bude hledání exitu úplně pohoda. Se bude odsejpat. Zbytečná bomba. Tuhej, zazděnej pták. A jeho utrpení ukončím. To pták? Nemá křivý oči. Nebyl to pták. Bylo něco jiného. No a poslední dva páprdové. Jeden, druhý. Exit jsme tady neviděli, určitě. Tak to je moje šance se zabít. Když to nezvládli nepřátelé, tak to zvládnu na sám. No, konečně. No, konečně, já jsem teprve začal, ale... Už jsem si představoval, jak to budu muset všechno vybourávat. Na mě si nepřijdeš s časovkama. No pojď doleva. Puťa, puťa, tady jsem. Blbče. Doleva. Ježišimare. Když to nejde po dobrým, tak to bude bombou. To není pták tamhle, to je nějaký zelený ninja. Prase to přežilo a zelený ninja ne? Už je to minulostí, tahle informace. Tak ty budeš tady otravovat. Tak. Já chci ještě procházení z dma, to se mi taky líbilo. Všechno usmažím na jednom místě, v jedné řadě. Doufám, že se nevrátím někdy tak rychle do toho ohně, že mě to zabije. Já mám takový cuky, se mi zdá. To rozmyslel, že nepůjdeš nahoru do smrti, tak smrt půjde za tebou.
zase uhejbá. Aspoň jsem díky němu našel exit. To je parchant. Tak. Počkat. To je s tím power-upem. Radši to ještě projdu, kdyby náhodou. Hele, mese. To bude určitě procházení zdma. Já jsem to chtěl původně obejít, že by to bylo kratší, ale pak jsem zjistil, že jsem vlastně línej chodit okolo, tak to vybourám stejně tudy. Život. No dobrý, no, ale procházení zdma by bylo lepší. Sedm tři. 600 tisíc. Dva jednou ranou, tak se mi to líbí. Zase. Pojď tam hezky. Odešel ten dolní. Prase tam ani nepřičuchlo. Tak aspoň toho dolního sejmu. To je jde. Prase chtělo zdrhat. Si měl rozmyslet dřív teda. No, teď jsem sejmul toho dráčka. Tam ještě jeden. Bebe bombu. Prase odemčený dokonce. Ale dráček byl důležitější. Prase nejde, tak to musím oddělat. Sakra, to je nějaký velký level, ne? Nezdá se mi to. Je to nějaký větší než normálně ty největší. Tak co, vlezeš do toho? Vlezeš. Odbouknu toto. A toto. A tady je power. Chození bombama. Jak je to s tím exitem zase? Špatně. Tak já se projdu ještě tady dolů. Tady, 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 masakra, jsem se moc neprošel. Už tam možná ten exit je, já to o tom jenom nevím. Tak bych toho chtěl moc. Tak, ještě musím udělat ten achievement, že to najdu v té poslední kostce. Většinou daří i několikrát za hru. Tak mám času, minutu a půl. No, konečně. Takže polovina sedmýho. Maria. Uf. Rychle to odpálit a pryč. Kam šlo? To prostě zabito. Jsme tak taky zabit. Tak já to udělám asi past, jestli to poleze chytře. Jenže jsem to blbě odpálil. Tak jsem to musel udělat ručně. Takhle to odpálím a takhle ho zabiju. Tak. Dobrý. A tady je nějaký sněm. Uděláme pastičku. Tak. Dělat se nedá pořádně.
je tam tak blbě. To není potřeba. Ale časovka. Zajímavé, když si odbouchnu ten pavra, jestli mi to dá nějakou nějaký speciální bonus, anebo se mi něco stane zlýho, jako když do exitu to trefím. Myslím, že to vybouchne, nic se mi nestane. Ale body bych nějaký možná mohl dostat. Budu se někdy vyzkoušet. No, tak tohle vypadá na splnění achievementu za chvíli. Poslední kostka. Ale furt mám teďka cukání, že se odprásknu. Už to na mě zase jde. Já to tady podminuju. A radši se tam vrátím, abych se podíval, jestli náhodou nebyl úspěch. Protože nebude. Minuta a půl. To tady budu čistit. Tak by to mohlo být. No, hurá. Sedm pět. Chodič skrz zeď. Blízko mě. Dokonce dva. Ale oba se rozhodli, že půjdou jinam. Taky jediný štěstí, ale stejně je zabiju. Smeták, ten se taky rozhod. Se nemá kdo co rozhodovat. Nejslepě jít do smrti. Tak, tak se mi to líbí, už to začínají chápat. Dá se trošku prasečí problém. Tenhle ten dole. Je po něm. Pustíme prase, všechno zeblo, takhle, takhle, pastička, aha, ona nebude fungovat, to jsem nečekal, jsem si nevšiml, že je tam díra, exit jsem díky tomu našel, takže taky dobrý, no, to už bude poslední vypuštěný prase. Jsem musel koukat, kam jdu, jsem se bál střílet. Nebude to poslední. Tady ještě jedno. Dobře, no, to děláme normálně po staru zase život. Krátkej plamen. Tohle vypadá na posledního nepřítele. No, takhle byl ho oddělávat. Tak, no a můžu jít do exitu, který mám otevřený tentokrát. Sedm, šest. Ty velký levely to docela zpomalujou. A to mám časovaný bomby, kdybych je neměl, tak to bude. To mi snad ani nevystačí čas. To si za chvíli ukážeme. Čistím nějak takhle na srabáka, tak. To odbouchnu, odbouchnu prase, doufám, že mi to vyjde. Tak. Ale smetáci něco vymýšlej. Oba najednou ve zdi. Tak se mi to líbí. Tu hej. Takhle pastička. Tak, ještě někdo? Ještě hodně. Potřeba bych najít exit. Cestou. To se asi nestane tentokrát. Dnes to tady budu muset vybourávat. Hele, stalo se to. Jo.
bouchnu a kdyby někdo vylez, tak ho sejmu. Jo, ono tam bylo prase, já jsem si říkal, že tam něco blbne nějak moc rychle. A power up máme tu. Zase bomba. Už jich mám milion. Chození s dmáhci. Sedmý level. Před bossem poslední. To zatím vypadá ku podivu bezpečně. Procházení z dma. Moje přání se mi splnilo, hurá. Doufám, že si to chvíli užiju. Moc dobrá pozice. Tak. Ne, nebudu mu to tam házet. Já vím, že mě to láká. Ale do dvoukomůrkový místnosti to dělat nebudu teda. Nahoru můj útek smeták nebo něco takového. Jo, je tam. Nezatáčej. Dobře. Je vyřešený. No, ten je tady zabedněný. Chudák. Musím mu pomoct z toho utrpení. No, se chce nějak najednou moc roztahovat, ne? Co tenhle ten? Nepodobný. Tak. No a jdeme zase hledat. Tady podměnuju všechno. To budu všechno poodbouchávat. Podměnuju znova a podívám se cestou dolů, jestli náhodou nebyl úspěch. Řekl, že ne. Ještě mám. Už nemám. Tak a zase cestou nahoru. Ale máme to tu, ani to nemusím odbouchávat, ještě by mě to zabilo. Což by se asi nestalo, ale nechci to pokoušet zbytečně, jestli tam stane nějaká nepřístojnost. Já jdu zmáčknu obě tlačítka najednou, jak mám ve zvyku. Zbytečně, úplně zbytečně. By mě to zabilo. A tenhle myslím, že odpaluje bomby moje. Jsem si tím jistý, ale bojím se toho. Každopádně jeden z nich už... O sakra, tady je. Proč já mám vždycky pravdu? Proč? A nejhorší je, že já sám sobě nevěřím. To je na tom to nejhorší. No, ještě něco střílí, tím střílením to možná zapálil nebo ne. On se to udělá úplně mimo. Jdi. No, cipnul. Kostičku vedle to mám dělat. Já si ještě myslím, že ono je to zabíjí, nebo ono to odbuchuje ty bomby, ne že se to dotknou, ale že hodí tady to. Tuhle elektriku. A tím do toho najedu. A nebo nevím, možná i normálně. Zrovna v tom to zastavil. Už je červený, to znamená, že je před smrtí. Mrtvej. Tuhej, no. A já mám zase všechno oholený, když už jsem měl procházení z dma. Časovky nemám. Prasata mě budou zabíjet.
Ale už jsem na střeše, na stropě, na půdě. Postelní svět. A já jsem očesanej na kost. No a prase hned tady vyjíždí. No, co teď já budu dělat? Možná ani nedohraju ani s připojováním teďka. Hele, exit. No, teď jsem zvědavý, co s tím prasetem tady budu vyrábět. Uf. Ještě smetáka. Dobrý, takže první problém se vyřešil. Teď určitě power up, co tady získám, tak bude plamen. Který taky úplně nepotřebuju. A tady asi vykuchám, dokud na to mám. Život, no, tak to jsem už vůbec nečekal, to už vůbec nepotřebuji. Tak. Ježiši Maria, já jsem myslel, že jsem ho dostal. On vůbec se tam vrátil. Další prase, sakra. To není dobrá věc. No, pojď, pojď, pojď. Dobře, vyřešeno. A zase, a není tady samo. Tam je blbnout a nepojede. Ale stejně chci. Je poslední prase na holení. Já se tam blbne. Tak, teď si blbni. Nahoře. Tak. Ten česnek. Tak. A teďka bych řekl, že power up jsem nesebral. Teď si ho... Prasknu. Já jsem ho sebral. Co jsem tady sebral? Ježíš, já jsem si trefil exit. Já jsem sebral bombu? To bylo teď. Jsem říkal, že bomby nechci. No to je jedno, co jsem sebral každopádně. Nemůžu tam skočit. Nemůžu, tak to jsem váji. Ježíš, já se to pohnojil. 57 sekund to ani nestihnu, tady ty smetáky, které chodí skrz zdi. To je vyřízený. Kolik jich tady ještě je? Ježíš, to je, co je zase tohle? Jsem se tam trefil víckrát, ne, do toho exitu. Kolik času? 35 sekund, já zhebnu. Tak na to potřebuji ty životy, já. Rozumím, proč mi je dávají. 25. Pojďte tady kolem exitu, no, ať vás nemůžu trefit. Nebo ať si tam střelím znova. Cíplo to. 9 sekund. Dů. 5 sekund. Uf. Nevím, co by se stalo, ale myslím si, že bych normálně umřel. Takže teďka se ručně tady všechno. A tady je penízek, a ten je horší než prase. To je penízkový prase, tohle. Ale není naváděcí, se zdá. Což by bylo úplně nemožný, kdyby bylo naváděcí. Ale že by to jako bylo možný. No jsme tak, všechno tady chodí skrz zdi, jenom já ne. Penízek je tuhej. Jděte pryč. Nechte mě bejt. Tady sám se tady opaluju.
Chtěl jsem tam hodit bombu, ale to by mi ji zažehlo a oddělalo by mě to. I ze spoda jsem ho chtěl obklíčit. Ještě, že mě to napadlo, že je to blbej nápad. No počkej, ale jsem tady chtěl nechat chudáka. Musím nadbouchnout. Aby se tady netrápil, tak. No, tam zase něco blbne. Pojď dolů, ne, prasáku. Co tam děláš? Dolů. A nebo tam blbni. Tě to smete taky. Tak, tady máme tohle česnekáře. A tamhle dva, poslední. Pavra jsem si asi nevzal, o ničem nevím. Že to bude tam, tu bombu jsem si asi vzal předtím, tak teď to bude oheň asi. Takhle, takhle zkusíme nějakou pastičku. To bylo moc rychlý na to prase. Tak rychlý zas není. Ale power up je tady. Co pak nám to daj? Oheň, no. Jdeme to s tím exitem. Doufám, že si do něj zase nebudu střílet. 873 tisíc. 8-3. Už se blížím. 5 životů. Penízek, to není dobrý. Ten slyší jenom na bombu. Od tý se odrazí, nebo nic nezastaví. Máme prase. To se tentokrát nechytlo. Trapně chcíplo. Smeták jede, vidím ho. Uhnul. Tady takhle zaspamuju. No nic. Nějak je to možný, já mám nějaký slepý bomby. To ne teda. Je teda nešlo. Konečně něco chcíplo. Co málem chcíp já? To se nepočítá. Peníze chcíp? Tak se mi to líbí. Měl zamíst smetáky. No. Takže. Tady zbývá tenhle ten normální, ten nejlehčí a skoro nejtěžší prase. On sejme, zláhne, nezáhne. Stejně nevěřím, že neuhejbá. Nebo nemění cestu cestou. Dobrý je tomu nikdy nevěřit, i když je to pravda. Dvě zazděný prasata. Tokrát jsem dal víc času na tu druhou bombu a on tam stejně nevlez. No, jsem se prosekat k tomu druhému praseti. Sejmout ho podobně. Najít power up. Takže takhle, dáme mu čas, takhle. Jsem měl jít dolů, aby mu došlo taky dolů, sakra. Jsem udělal blbě. Dobrý. Takže power up hned vedle mě. Procházení bombama. Ta zeď je asi vzácná. Moc často ji nedávají. 887 tisíc. 5 životů. Jsem v půlce posledního světa. Penízek, samozřejmě, a dokonce dva. A jdu po mně. Mohl jsem tomu zabránit, kdybych pod sebe hodil bombu, to jsem nestihl. Teď jsem se tím zachránil, už poučen. Dokonce dvakrát za sebou jsem se tak zachránil.
musím trošku vybouchat. My si nějak lekli ty peníze. No, to jsem hodil chytře teda. To hodně trefím. Teď už jsem házel. To jsou zlí, sakra. Oni mě chtějí ještě zabít, abych to vůbec nedohnal. To teda ne. Zase jsem tady takhle uvězněný. Rychle odbourat všechno. Osvobodit se. Když to osvobodí i prase, to nebude zase dobrý. To nebylo dobrý. Měl jsem jet nahoru. No já to nedohraju. Já se tady zabiju. U konce. No tak to už je třetí život chcípnutý. Dobrý, ne? Vlastně, dej ty ho hned vedle mě. Proč ne? Zbytečně se jich bojím. Prostě je zabiju a bude klid. Bez časáků to nejde. To sem zase blíží ze všech stran. Nechte mě. Bomba je můj největší přítel. Ježíš, co se tady děje, pro boha, nechte mě bejt. Já žiju, nevím, jak je to možný. Oni všichni chcípli. A já žiju. Je, už jsem se lek, že to je další peníz. Doufám, že už jsou všichni mrtví. Dejte mi power up něco. Třeba 17. bombu. Aspoň... to bude k ničemu, ale aspoň si něco vemu. Dva životy. Ještě jsem je sbíral. Měl časování, procházení vším. By to bylo v pohodě asi. To bych se mohl zavřít i mezi dvě bomby a počkat, až pomine nebezpečí. To je krásně načasovat a odbouknout, koho potřebuju. Tak tohle vyřídím. Ještě ohrožu. Tak. Už to spočítaný. Ty taky, jestli nezahneš nahoru. Tak. Uf, to mi dalo zabrat. To úplně vykolejilo. Teď tady budu dělat úplně nový chyby, který neznám. Časovky, no, aspoň něco. Běda vám, jestli se teď já odbouchnu. To jsem asi ani nemusel, tam by možná ten plamen došáhl, ale asi ne. Exit. To jsem měl štěstí. 55 sekund, kolik mám skoro 900. Pátá část. Penízky. Parchantér. Počkej. Teď jsem se přesně zazděl, jak jsem říkal, ale teďka musím počkat, až on přijde k té dolní bombě, protože tu můžu odbouknout jako první. On stejně přijde a to vím, už jde. Házím znova. Tak. Asi na mě nepřijdete tentokrát. Bomba. Jsme tak. Tak a už jde další peníz. Teď pojď. Čekám na tebe. Ha! Mě zkoušet. V konce mám i exit.
dušách. Nějaký malý plameny. Jsem myslel, že jsem král všeho. Král plamene teda ještě nejsem. Tamhle chodí smeták. Tak. Tak pojď. Jsi rychlej smeták. Země dělá srandu. Tak, máš to. Tam se toho nějak hemží. Ale zdá se, že tak koutkem oka koukám, že tam budou samý lamy. Kromě praseté. Není radno spěchat úplně moc zase. Vyzkoušíme plastičku. Nevyzkoušíme, prostě se na mě nenaláká. Teď pojď, teď se naláká. Co dole? No, konečně. Se nalákal i tenhle ten malý prd. No, smažíme česnek. Tak. Tam tohodle prdělu. Smaženo. Zbývá nám tady prase. Máme pastičku. Tak. Teďka už nic. A jdeme do exitu. Šestka. Tady měl se ty peníze, že jo? Prčit, já jsem si spletl tlačítka a dokonce tři peníze. Kdybych tam tu bombu... Nevím. No tak teď jsem v háji. To nejde. Kdyby mi to hodilo pod sebe a ne dolů, tak by to ještě šlo. Takže já to nedojdu, já mám poslední život. Bohu nepřežiju. Jdou vždycky po mně, pak je to přestane bavit, ale já se musím. No zase, jsem nějaký ostrostřelec tentokrát. A jsem je vyřídil. Dokle se to dělá. Život, ale že bych měl ještě šanci. Že prase půjde ke mně. Přesně jak jsem řekl, tak se stalo. To nebude další prase. Ale tentokrát ono asi to přežije. Tohle už nepřežije. Tak. A další prase. Oni s těma prasatama nedají pokoj. Kdyby nezahlo takhle blbě, ale šlo jak mělo jít, tak by to možná vyšlo, ta past. Takhle, takhle, to mi ale nevíde, že jo. To už jo, to všechno. Power up, to jsem zvědavý, co mi dají. Sebral jsem nahoru už něco. Nebo tady nevidím. To jsem asi sebral. Teda nevím, to byl ten život, co se bral už minule. Ne, teďka jsem se radoval, aha, no exit. No. Předposlední, nebo poslední normální level teďka. To nepřežiju. Tentokrát už ty peníze takhle nezabiju. Tady někoho nějak povraždil. On se jenom díval, abych neumřel. Takže nevím vůbec, kdo. Nějaký peníze asi umřeli. A žiju. Nevím, jak je to možný. Peníze se zdá, že chcípli všichni. Slivo, tak by bylo ještě možný to přežít. A
asi jo, nikdo po mně nejde. Protože peníze jsou tuhý. No takovouhle rychlou taktiku na mě chtěli vymyslet, házet bomby pod sebe, abych odrazil peníze. Tam přišlo nějaký těžký na to, aby to bylo normální. No a exit tady máme. Sejmu tohodle. Nesejmu, aha. Ale sejmu. To potom je tady tenhle ten obyčejný. Pak je tam horší prase. Tohle tudy nevyleze. Stejně tam hodím bombu. Protože je naváděcí na mě trošku. On si to rozmyslelo. No. Chození bombama. Jako u těch penízků. Chození bombama docela asi by pomohlo. Možná. No ale... Teďka tady bude boss, to teda nevím, co bude. Zdá se mi, že ty bossové jsou nějaký těžší, že jich tam třeba víc těch nepřátel a tak. Takže vůbec nevím, co se bude dít tady na konci, jestli se toho dožiju. Protože když teďka umřu, nějak trapně, tak já si půjdu celý tenhle level znovu. A budu tam znovu ty peníze. A to už by se mi asi nezadařilo. Kdybych udělal takový čachry, co jsem udělal teďka. To teda nevím. Hele, co to je? Takový score. Saxofon jsem sebral, co to je? 10 milionů jsem dostal. A žádný život za score. Skóre 10 milionů, tak to je dobrý. To se mi líbí. Tak takhle se má hrát na rekord. To nevím, jestli je tam teda pokaždý. Co je tohle? Jdou po mně všichni. Go. Jdou po mně. Co to bylo? Já. Jsou normální. Co to mělo znamenat? No, tak to asi nedohraju, no. Ale skóre jsem nahrál hezký. To zase jo. Poslední život. Poslední pokus. No, to chtějí odbouchnout určitě. Kde jsou? Čekám tady na ně. Musím trošku blíž. No, sakra. No, to je škoda, to by šlo. Hele, já mám ještě jedno připojení. Jsem to mohl uložit ještě. Taky nebylo chytrý, že jsem to neudělal. Tak, ale byl tam... Bylo tam heslo. To by když tak šlo nějak zařídit. No, oni mi to zapalujou těma ohněma. Proč jich nebudu házet tolik? No to je tý parchant. Já jsem měl hodit bombu, abych ho zase odstřelil jako peníz. Nevadí. Jdeme dál. Já jdu. A ty plameny nějaký furt malý se mi zdá. Už jsem to viděl z dálky a nemohl jsem stihnout zatočit. Nebudu házet bomby a tím je zabiju. To je nová taktika. Skóre nula, no. Ale tamhle jsem nahrál krásný. 10 milionů. No spíš 945 tisíc, no těch 10 milionů jsem dostal zadarmo. Budu asi házet jednu bombu jenom. Protože pak je to moc nebezpečný pro mě. Tak jsem hodil dvě radši. Když řeknu, že budu házet jednu. Dobrý, no.
Tak on když je člověk, tak mi to neodpálí, a když je ohnivá koule, tak mi to odpálí. Game over. Tak si to mám savenout teďka, jo, na konci. Co má znamenat? Jsem si savenul game over, jo. Takže si to teďka načtu. To je dobrý, že si to můžu savenout i po tom, co umřu v tom levelu. A nemusím na začátku, když to náhodou odkliknu. Někdo myslel? No, myslel to dobře. Teď se mě trefil. Tam se dá bacha. Stejně jsou nesmrtelný, když hořej. On mi to nemůže odbouchnout, ale má štít, takže mu to nic nedělá. Musím zabít jeho pomocníky. A potom jeho. Potom ztratí ten štít asi. Jo, já nechci. Nebudu házet bomby, až teďka, tady je místo a čas, pojďte si za mnou hezky, tak, trefilo tě to. No, teďka se budu zdrhát. Ale musím taky jít blíž. To někoho musí trefit. Jo, hezky, dva to sejmulo, už je tady jenom jeden. Tak co ty? To nemusím házet tak daleko. Tak, a teď hlavně. Zhebne. Aha. Tady ty hnusy. Neměl by zase takový problém, ne? Kdo to zabít. A on hází jaký bomby? To se taky neměl přehánit s těma bombama. Dobrý, občas ho trefím. Tohle bylo těsný. Jsem ztratil rytmus. Myslím tě vlez do toho. A do toho vlez? To dobrý. Protože ho to nezabíjí, ty vlastní bomby. Jo, taky měl zabíjet. Hehe, 50 tisíc. No, tak jsem ho dostal. Oho. Děkuji, zachránil jsem jí. A záporák brečí. Už opravili střechu. V laborce. A hrát jim vybuch. Zajímavé. Spíš portnul někam, ne? Nějaký jiný dimenze a tam začne Bomberman 2. No tak zajímavá hra, no. Prostě Bomberman. Grafika pěkná. Zdá se mi, že to má nějaký menší rozlišení než na tom PCčku, když to mám takhle nějak srovnat. Ale vůbec ničemu to nevadí. Naopak je tam plynulejší pohyb, nebo animace té postavičky. A jinak ta hra je trošku jiná. Zdá se mi, že je těžší. Hlavně ty bossové teda, kde je víc těch nepřátel. Aspoň se mi to tak zdá. Víc nepřátel a jsou agresivnější, možná rychlejší. Potom to prase je tam naprogramovaný jinak, že není tak naváděcí na mě, ale občas dělá i jiný blbosti, co by nemělo. A ty mince, ty penízky, ty jsou úplně zlý.
To takhle rychlý, nevím, jestli byli tak rychlí a jestli byli naváděcí na mě, ale tohle, co dělali mě, mi teda na PCčku nedělali. A tohle už tam bude navždy, ten end, nebo co? Ne, co to je? Tohle chci. No tak tam asi už bude navždy. No, je tam dobrý, že si to můžu ukládat, že si to můžu uložit i potom, co odmáčknu ten kód do toho levelu, v tom levelu umřu a potom si to můžu uložit a jsem vlastně na začátku toho, nebo v tom samém levelu, kde jsem umřel, ale se všema životama. Takže to je super, že to není proti tomu hráči, který to třeba odklikne nebo si myslí, že neumře a potom už se tam nemůže dostat, když si to mohl předtím uložit, ale neudělal to, takže to je paráda. A ty power-upy fungují trošku jinak, respektive je nestrácím vlastně vůbec. Na tom PCčku jsem je ztrácel ty speciální power-upy, jako je procházení zdma a podobně, časování bomb. Jsem ztrácel vždycky v novém světě, když jsem na mapě popošel na dalších 8 levelů, tak jsem to ztratil. A měl jsem jenom ty bomby a ty ohně, ty jsem nestrácel. Nebo když jsem umřel. Tak ty ohně a bomby jsem taky nestrácel. Takže to tady je stejný, akorát, že já nestrácím vůbec nic, dokud neumřu. A když umřu, ztratím všechny ty speciální a ty ohně a bomby nestratím nikdy. Takže o to by to mělo být vlastně lehčí. Ale o moc lehčí to teda nebylo, no. Ale jediný rozdíl podle mě je tam v těch prasatech. Se trošku jinak chovají, ale neřekl bych, že je to těžší. V těch penízcích tam je to těžší. A v těch bosech, že je to těžší. Ale nějak extra. Takže nejhorší jsou tady asi ty penízky, že jsou těžší. Jinak by to mělo být lehčí. Ale stejně mi to nějak nešlo. Se mi furt zdálo. Ale jinak pěkná hra. Myslím si, že by to šlo v pohodě dohrát na jeden zátah. Kdyby si člověk na začátku nastavil to ovládání tak, jak má, a ne obráceně. A pak si neplet časování bomb s odpalováním bomb. Tak by to šlo. Takže za mě parádní hra. Parádní konverze. S mírnýma změnama, které jsou zajímavé. Ale neničej tu hru. Takže za mě určitě super hra. Já to teda vypnu a vylosuju další hru na příště. Tady si vypnu toto, tady si zapnu tamhleto. Tady to odstraním, Bomberman se to jmenovalo. Ještě tady máme potom verzi z 93. a 4. tohle nevím, z jakýho bylo. Tady snížím posílení platform, 6, 16. Tak vylosuju platformu. No příště to bude teda. Příště to bude SNES, o kterým jsem minule zrovna říkal, že nepadá vůbec a přitom je tam dvakrát. Tak mě to vyslyšelo. Takže je to SNES. A na SNESu je hodně her docela. A bude to něco, co znám nebo neznám. Kido Senshi V Gundam. Tak to neznám. To nevím teda. A první náhradník? Kdyby něco. Super Valis IV. Tak to mi taky vůbec nic neříká. To je vysoký číslo, jako díl, jo. Tak to by vypadalo na nějaký šílený japonský RPGčko. A druhý náhradník. Ale jelikož mi to nic neříká, že asi nevím. Asi ne. Asi to nebude díl. Claymates.
Tak to taky nevím. Jedinou hru s klejem v názvu znám Clay Fighters, to je bojovka. Takže to bychom měli vylosováno, co se bude příště hrát. Tady na tom odkaze se můžete podívat na seznam všech mých videí, případně mě tam podpořit, zároveň podpořit nějakou platformu, která se bude častěji losovat, případně pořídit hru na přání a zároveň získat ještě odznak tady pod kameru s nějakou schopností. No a příště na SNESu budu hrát Kidou Senshi V Gundam, nebo Gundam. To mi teda vůbec nic neříká. Takže vůbec netuším, co to bude. Typnu si, že nějaká plošinovka. A jinak náhradník Super Valis IV. To asi nebude pořadový číslo, to bych si asi něco takového pamatoval. To bude prostě jenom číslovka něčeho. Jako název. Ale netuším. A Claymates taky netuším. Ale na to se asi nedostane, protože zůstaneme u toho Kida. Což nebude Kid. Určitě, snad. A to je taky V Gundam, jako V jako 5. To taky asi nebude, to bude prostě jenom název. No se uvidí až v praxi.